Dobrý den vám všem, kteří sledujete paralelně.cz na všech kanálech, které vidíte na liště pode mnou. A pojďme nyní na dnešní téma. Já jsem pozval do studia Roberta Vláška. Ahoj, Roberte. Ahoj. Dlouho jsme se neviděli, že jo? Naposledy jsme řešili ty praktické věci kolem zlata. Ano. A protože ty seš člověk, který nejenom řeší investice do drahých kovů, ale zároveň na to navazuje ta ekonomika, protože seš člověk, který musí tu ekonomiku vnímat v širokém pohledu, zabývá se souvislostmi a spoustou vlastně zdánlivých detailů, které spolu nesouvisí, ale dohromady dávají celek. Syntéza. Přesně tak. Ty jsi nám přišel říct něco o akci, která se koná 27. září v kině Dlabačov od 16 hodin a ta akce se jmenuje Exponenciální biznis pro 21. století. Ano. Tam vlastně jsou tři takový zajímavý okruhy. Ten první je CBDC. Je to tak. To znamená, že tam určitě se lidé dozví o digitálních měnách, asi o jejich hrozbách. Ano, ano, považujeme digitální měny jako velké riziko pro ekonomickou, řekněme, svobodu. Vlastně vidíme CBDC, digitální peníze centrálních bank, jako něco, co představuje velkého bratra, který právě přichází, ale lidé si to ne úplně uvědomují a velmi často bývají mainstreamem ty digitální peníze centrálních bank vydávány za takovou lepší kryptoměnu, ale to je opravdu mýtus, tak to není, je to přesně opak. Takže to je velký téma. Spousta i našich diváků už i z minulosti ví docela dost informací o hrozbách CBDC, hlavně toho, jakým způsobem se dá tato měna digitální zneužít je to přesně, k naší kontrole. Přesně tak, když jsme zmínili ty kryptoměny, ta kryptoměna je svoboda, decentralizace. CBDC, digitální peníze jsou centralizace a kontrola, takže je to přesný opak a skutečně z jednoho místa ten velký bratr nebo ten stát nebo někdo, ta autorita může kontrolovat každého jedince v té ekonomice, každý subjekt, tebe, mě, každého a má naprosto dokonalý přehled o tom, co my děláme nebo neděláme. A samozřejmě ty CBDC digitální peníze mají dva důvody, proč se zavádí a ty centrální autority se s tím vlastně neskrývají nějak. První věc je ta kontrola, do jisté míry oni tady přiznávají, že kontrolu z hlediska praní špinavých peněz, ale to je jako první jakoby krok a samozřejmě my víme, že když lze něco kontrolovat, tak lze vlastně kontrolovat úplně všechno v rámci toho systému. A druhá věc je, a to už souvisí s tím porouchaným globálním ekonomickým a finančním systémem, že už nestačí těm státům vlastně ty nástroje pomocí kvantitativního uvolňování, vrtulníkových peněz, helikoptermeny a podobně, ale ten narkoman jako kdyby potřebuje tu větší dávku a větší stimulaci té ekonomiky. Takže vlastně ze všech těch úhlů pohledu, na které na to můžeme nahlížet, vnímám CBDC digitální peníze jako velké riziko a veřejnost by o tom měla vědět. Aby mohla být digitální měna zavedena, tak nejdřív, aspoň tak se na tom shoduje mnoho lidí, tady musí vzniknout ten požadavek a ten vznikne na základě toho, že ty současné měny začnou ztrácet na své hodnotě a zároveň asi i ze zrůstající inflací a ze změnami na té globální finanční politiky, kdy vidíme ten přesun k tomu východu, k BRICSu, ano. Teď zvlášť po ano. nedávném summitu BRICSu. Ano. Mimochodem další téma naší konference. Teď se k tomu chci právě dostat, protože BRICS bude taky právě, jsem koukal, jedno z těch témat. Já jsem dokonce viděl článek New York Times, kde nadpis hlásal, že dokonce jsem si to někde poznamenal, že BRICS chce zpochybnit dominanci platform vedených Západem, jako je třeba G7, že jo, skupina nebo Světová banka. Jo. BRICS se s tím netají určitě, ale já bych se ještě vrátil možná k těm CBDC digitálním penězům, malinko zpátky, protože ty jsi to zmínil, tady jednu důležitou věc, vyvolat problém a přinést řešení. To je ta agenda. To znamená vysoká inflace, nestabilita těch měnových systémů a samozřejmě potom předložení nějakého jakoby líbivého řešení. Jo. Je to velmi podobné, my jsme se nedávno o tom bavili s Markétou Šichtařovou v nějakém rozhovoru, že to je velmi podobné jako agenda Green Dealu, že najednou jako vyvoláte umělý problém, přinášíte velmi hezké řešení, které ale nikdo neprohledne, co zatím je. A když někdo přišel s Green Dealem, tak zelenou planetu a ekologii bychom chtěli všichni, aby byla v pořádku, ale nikdo už si neuvědomil, že zatím je stagnující ekonomika, zavírání jaderných a uhelných elektráren, zakazování aut se spalovacími motory, takže to je velmi podobné u těch CBDC digitálních peněz. A samozřejmě my vidíme tu paralelní agendu, která běží. Všimněte si, a diváci určitě pozorní a poučení tvého kanálu, vidí to, jaká agenda probíhá dnes v mainstreamových médiích v České republice. Vidíme tam útok na platby hotovostí.
Já jsem nedávno viděl článek Středověk na Lipně. Chtějí přijímat platby v hotovosti. Vidíme, jak ta agenda samozřejmě, jako kdyby uměle vyvolávána, běží kolem toho. Já ještě jednou zopakuji to, co jsem nedávno v jedné besedě s občany dával jako určitou možnost, jak zpomalovat tuto agendu. A ta se týkala našich peněz, když si vyberete hotovost, jo, třeba ve 2000 korunách, tak když půjdete za tím obchodníkem si koupit něco, byť i něco malého, a on je nucen vám směnit, tak tím pádem nutíte obchodníka k tomu, aby on si musel od banky vyzvednout hotovost a tím banka musela emitovat více hotovosti, protože jí bude chybět. Samozřejmě, že ti obchodníci jsou mnohdy z toho nepříjemně překvapeni, protože po nich někdo chce něco, co v té kase nemají, protože přiznávají, že ta hotovost ubývá, což je asi už první krok k tomu, aby byli lidé spíše dotlačeni používat tu plastickou kartičku. Je to trend. Nebo mobilní telefon. Je to trend a snaha. Stále zaplať pámu platí to, že 60-70% těch transakcí probíhá tady v hotovosti, nebo 60% určitě, víc než polovina. Ale je velká snaha samozřejmě tohleto změnit, ten poměr. Takže vidíme mnohdy často jako titulky v médiích, myslím, teď bylo několik takových velmi vtipných vlastně, že říkali, že lidé opouští hotovost a pak v tom článku dole bylo, že 65% transakcí probíhá v hotovosti. Ano. Takže to je, myslím, signifikantní v tom, co se děje, ta manipulace. To, co ty zmiňuješ, je samozřejmě téma těch velkých řetězců a tak dále, nadnárodních, kterým tohle vyhovuje. Ten český obchodník střední, menší, jako se k té hotovosti spíše dneska přiklání, protože samozřejmě tam nemá ty poplatky za ty transakce platebními kartami a podobně. Ano. A když teda přejdeme k tomu BRICSu, tak od 1.1.24 budou teda připojeny Arabské Emiráty. Šest dalších zemí. De facto šest dalších zemí, včetně ještě Etiopie. Argentina, Egypt. Ano, přesně tak. A teďko je tam dalších prý až 40 čekatelů. Někteří pokud dokonce, mám správné informace, jména nejsou, těch zemí nejsou ani zveřejněna. Ano, pokud mám správné informace, 22 členů nebo zemí oficiálně podalo žádost. Ano. 6 bylo tedy přijato k 1. lednu, včetně Iránu, to jsme na něj jsme zapomněli tam. A zhruba až 40 má zájem. Ano. Dokonce údajně některé i západoevropské země, proslýchá se. Je vidět, že se díky tomu přesunu té síly, i té finanční síly, protože ten petrodolar najednou začne asi padat proto, protože ty transakce budou v jiných měnách, zejména v juanech, ano, jak to tak vypadá. Proto Američani tlačí na Saudskou Arábii, protože chtějí, aby dál pokračovala k tomu, k čemu se v 70. letech zavázala, to znamená platbách petrodolaru. Dolarem. A tam může vzniknout i konflikt, velký konflikt, tam dokonce může být i nějaká bezpečnostní nestabilita, protože si dovedu představit, a nejenom já, ale i spousta různých analytiků, že to může být ten poslední hřebíček do rakve americkému dolaru, protože přeci jenom... No, americké dominanci. Ropa je zásadní. Americký dolar je základ americké dominance, nejenom ekonomické, ale i vojenské, geopolitické, a to je samozřejmě ta snaha zachovat tu pozici bude veliká. Po mém soudu souhlasím s tebou, co říkáš, ale zdá se mi ten proces nevratný, že vlastně ten BRICS natolik posiluje a tolik zemí vlastně už odmítá tu americkou a kolektivního západu dominanci, že se domnívám, že to je nezvratný proces. Viděli jsme připojení Argentiny právě od 1. 2024. Tam bude zajímavý, že vlastně skoro potom to vychází, tuším, že až něco přes 80% podílu na trzích, co se týče světové ropy, ano, by patřilo BRICSu. To znamená, že BRICS by ovládal trhy ropy. Je to pravda, a nejenom ropy. No. Ta ropa samozřejmě je velmi jako viditelná komodita, ale vidíme to třeba u zlata. Dneska BRICS jako představuje nějakých 70% těžby zlata, ku příkladu. Mm-hmm. S těmi dalšími zeměmi se také blíží 80%, ale i další vzácné kovy a další suroviny, ten BRICS je v tom dominantní vlastně. Mm-hmm. No a když poodskočíme od toho BRICSu, tak ještě jedním tím tématem té konference, o které se nám přišel něco říct, budou ty historické příčiny současného stavu. My už je tady mnohokrát zmínili, že jo? Ale ono se to týká asi, jak jsem tak pochopil, i potom toho řešení, že z té historie se můžeme ponaučit, jak tu situaci řešit do budoucna. Řekni nám k tomu něco ještě. No určitě, my se tam budeme snažit na té konferenci o takovou syntézu právě, aby pro tu veřejnost bylo co
nejpochopitelnější, co se vlastně odehrává, jaké to má příčiny, jaké to má případně řešení, což je velké téma, protože tyhle ty globální změny, byť nám to třeba nepřijde, se dotknou peněženky a ekonomiky každého z nás a měli bychom být na to připraveni. To znamená, já spolu s Markétou Šechtařovou, která tam bude mít také velké téma právě na téma těch souvislostí historických a toho řešení, se na to těšíme, určitě tam budou informace, které mainstream jako moc jako nekomunikuje. My tam půjdeme na dřeň těch problémů a takže proto se na to těšíme. Co se týká těch historických souvislostí, my se zejména podíváme na to, co se stalo s penězi, to znamená s tou ekonomickou energií. Peníze jsou ekonomická energie a my vidíme, že od toho roku 1971 tady vytváříme peníze z ničeho, ze vzduchu. Je to něco mezi magií, černou magií a zázrakem. Prostě. Podvod. Je to vlastně podvod. Mm-hmm. Je to Ponziho schéma v zásadě, které přestává fungovat. A proto ty CBDC, digitální peníze a tak dále. Mm-hmm. To znamená, my se budeme snažit ukázat ty souvislosti, jak to celé vzniklo, co bylo příčinou, co bylo cílem, kam jsme dospěli a co tady s tím v současné době dělat. Samozřejmě my jako částečné řešení vidíme minimálně po tu přechodnou dobu právě tradiční uchovatele hodnoty, jako je zlato typicky nebo stříbro, které mohou těm lidem pomoci po nějakou dobu uchovat hodnotu majetku, vlastně který dneska mají v těch penězích, překlenout tohleto turbulentní období. Netvrdíme, že zlato je řešení na všechny problémy světa, ale určitě na podstatnou část těch ekonomických problémů v tuto chvíli ano. Takže i na tohle se podíváme, v jaké formě, jak to udělat, aby to dobře pro ty uživatele fungovalo. No tak já myslím, že to může být velmi zajímavé, docela to může některým lidem poskytnout lepší vhled i jestli uvažují nad tím, jak investovat. Ano. Sám si říkal, není to vše spásné. My vůbec vlastně nevíme, co se bude dít, protože nakonec se může stát, že tou nejlepší investicí bude třeba jídlo nebo běžné věci, které mohou být nedostatkové v momentě. Materiální věci. Kdyby došlo k tomu, že to, o čem se nejen spekuluje, ale kde už se proslýchá i z ruské strany, že vzhledem k tomu, že ta Evropa zavedla sankce na ruskou stranu, takže Rusko by také mohlo zavést sankce směrem k nám. A no, v případě, že by Rusko zastavilo dovoz plynu, že by zastavilo dovoz ropy, že by... Celé řady vzácných kovů, to se málo ví. Přesně tak. To jsou všechno věci, které by znamenaly zastavení průmyslové výroby v Evropě. V zásadě ano. Lidé by prostě seděli a doma a teďko, z čeho by fungovali, z čeho by žili, že jo? Jak by ta ekonomika pokračovala dál, když by se nevyrábělo. A přitom zrovna hliník, který potřebujeme dneska prakticky skoro ve všem, jakékoliv šasí, jakéhokoliv přístroje z hliníku, auta převážně hliník, dokonce i blokky motoru se dělají ze slitiny hliníku, aby to auto bylo lehčí. Je to tak. No a když to nebude, tak tohle to se tím pádem vyrábět nebude. Tu surovinu můžeme mít prakticky jenom pouze z Ruska, až na pár výjimek. Až na pár výjimek a nejenom Rusko, ale i Čína jsou velcí producenti různých komodit a ty další země toho BRICSu. A tam já vidím právě to riziko té globální ekonomické změny a tu důležitost na to být připraven, co všechno může probíhat. Jo. Ono také, samozřejmě ta snaha BRICSu zbavit dominance dolar americký, zbavit jakoby ten dolar pozice světové rezervní měny hlavní, může znamenat obrovskou turbulenci v tom globálním finančním ekonomickém systému a může to být daleko rychlejší, než jsme si vůbec uměli představit. Jo, určitě. My jsme se konec konců ještě před vysíláním bavili o tom, že někteří ekonomové tu změnu odhadují v řádech let, možná i desítek let, že to bude takový pomalý slowdown. Je to právě ale ono, že oni se na to dívají tu optikou jako toho standardního vývoje. Přesně, té minulosti. Protože když se podíváme standardně, tak ten dolar neustále oslabuje dlouhodobě, ale jsou to jednotky procent, takže stále ještě loni se tuším 80, přes 80% transakcí probíhalo mezinárodním obchodě v dolarech, ale jako teď pořád může být ten skok díky BRICSu velký, a najednou se spousta věcí změní a změní se spousta věcí lidem i v peněženkách, protože je dost pravděpodobné, že díky tomu oslabí měny. A to je to, na co chceme upozornit. Když tomu přidáme ještě inflaci, tak to není dobré. A samozřejmě právě pro tu dynamiku toho procesu může hrát roli i to, že Rusko plánuje zavést zlatou burzu v Moskvě, jako ekvivalent londýnské zlaté burzy.
proslýchá se jako ta snaha zavést nějakou svoji směnou jednotku účetní v rámci vázanou na drahé komodity. Na zlato, na drahé komodity, na vzácné komodity. A to všechno to může hrát roli. Ale to je právě to, že já se vlastně na zlato nedívám jako na investici, já se na zlato dívám jako na uchovatele hodnoty, který nenese riziko protistrany a má potenciál růstu. To je úplně jiný pohled. Jo? Prostě zlato není typická investice, jsou to spíš peníze v jiné formě. Uchovatele hodnoty nenese riziko protistrany a má potenciál růstu. Takže v tom smyslu je to určité řešení. Tak já děkuji za vyčerpávající informace. Vy, jestli budete mít zájem, doražte se podívat na tuto konferenci. Myslím, že lístky jsou v prodeji. Ještě lístky jsou v prodeji na SMS ticket. Kapacita je omezená poměrně a ty lístky ubývají, takže já jenom říkám, neváhejme, neváhejte. Lístky nejsou nějak drahé, takže... A já jenom zopakuju, koná se to 27.9. v kině Dlabačov od 16 hodin, tedy v Praze, v pražském kině Dlabačov. A SMS ticket, název konference business, Exponenciální biznis pro 21. století, snadno najdete. Těším se na vás, že se tam uvidíme. Tak jo, mějte se krásně a poslouchejte a sledujte dál paralelně.cz.